Ahoj, děti! Nacházíme se na straně 50, která je nadepsaná E3, a pokračujeme druhým cvičením. Prohlížím si to druhé cvičení a já si myslím, že podobné příklady jsme už dělali, že to opět zvládnete samostatně. Prosím, přerušte si video. Poctivě vypočítejte, no a potom si video zase puste a porovnáme řešení. Dejte se prosím do práce. Čím jste začali? Ano, čtením zadání, i když víte asi, co s tím máte dělat. Pro jistotu, kdyby se tam schovával, schovávala nějaká záludnost. Počítej, pozoruj dvojice příkladů pod sebou. Takže se na to řešení podíváme. První sloupeček. Jsou tady příklady na sčítání a na odčítání. Tak nejdříve dvojice příkladu na sčítání. 6 plus 7 rovná se 13. 7 plus 6 rovná se taky 13. Co jste vypozorovali? Ano, dominové karty. Záměna těch čísel a výsledek se nám nemění. To platí u sčítání. No a podíváme se u odčítání. 14 minus 9 rovná se 5 a 14 minus 5 rovná se 9. Tady se nám to vyměňovalo trošku jinak. Tak pojďme a jdeme dál kontrolovat nejdříve. Sčítání 5 plus 8 rovná se 13, 8 plus 5 rovná se také 13, 6 plus 5 rovná se 11, 5 plus 6 rovná se 11, 5 plus 9 rovná se 14, 9 plus 5 rovná se taky 14, 6 plus 8 rovná se 14 a 8 plus, plus 6 rovná se také 14. A dokontrolujeme odčítání. 15 minus 7 rovná se 8, 15 minus 8 rovná se 7. 14 minus 6 rovná se 8, 14 minus 8 rovná se 6 a ještě tu máme dva sloupečky, 15 minus 9 rovná se 6, 15 minus 6 rovná se 9, 14 minus 5 rovná se 9 a 14 minus 9 rovná se 5. Prosím, zkontrolovali jste? Výborně. Takže děkuji za zodpovědnou samostatnou práci a správné výsledky.